Tento týden jsme viděli, že po minulém usilovném týdnu Donalda Trumpa, kdy útočil na všechny a na všechno, nastalo určité sklidnění, i Pompeo přestal na chvíli cestovat. U našich sousedů v Rakousku téměř padla vláda, ale zatím se vyměnilo jenom 5 ministrů. Na Václavském náměstí proběhly další demonstrace a pan Rychetský, předseda ústavního soudu, prohlásil, že nemusíme být tak blízko Vyšegrádu V4, že bychom měli mít nějaký odstup. A máme zde volby do Evropského parlamentu. Strany finišují a co vy na to všechno, pane Zbořile? Já jsem si myslel, že spousta takových těch nevysvětlitelných záležitostí i ve světové politice, v evropské politice jsou zapříčiněny takovou panikou před volbami do Evropského parlamentu, i když, jak všichni víme, anebo jak vědí i politická strana, která nebo skupina, která u nás kandiduje do Evropského parlamentu a jmenuje se ANO, vytrolíme Europarlament, takže o nic nejde, jde jenom o ty prebendy a o ta obročí, a proto taky mimochodem máme 40 kandidátek, nebo dostáváme, pokud ta jedna ještě přijde, nebo jestli už ji vyhodili tu 21. Ale ti říkají, že jim o nic nejde, že jim jde jenom o ty platy, o ta teplá místa v těch kancelářích a o to, aby mohli platit, a že si budou užívat v Evropě a že tam nebudou dělat nic jiného, než dělají ti ostatní. Ono na seznamu se tomu pan Šídlo vyjadřoval, nebo zkoušel tu hlavní mluvčí, velmi kritickými, dávali velmi kritické otázky, ale oni vlastně, když si vzpomeneme na historii české politiky, tak víme, že jsme měli stranu mírného pokroku v mezích zákona, která vlastně byla zakládána v takové chaotické situaci v předvečer první světové války. Pak jsme měli v podstatě politickou tajemnou postavu, nejenom kulturně, ale i politickou, Járy Cimrmana. Vzpomeňme si, že málem se stal nejpopulárnějším Čechem v dějinách a že museli vyškrtnout z český dějin. A to je taková vlastně absurdní hra na pravdu. To, všechny ty tři politické strany, hnutí nebo snahy, jsou vlastně si podobné, že ti to ANO, vytrolíme Europarlament, je zajímavé tím, že jsou snad jedinou stranou, která mluví pravdu, která nelže, neslibuje, ať už jsou ta hesla jakákoliv, důmyslná, hloupá a někdy úplně přiblblá, tak to je možná důvod, proč se tady objevuje vzdorostrana i v evropských volbách. Ale málo platné, tu stranu si sice několik lidí vymyslelo, ale je produktem té infantility nebo drzosti těch ostatních politických stran, kteří se o ta místa zřejmě ze stejných důvodů, jako tato pětistrana, se o ně ucházejí. Když si vemete názvy těch politických stran, to vůbec nemluvím o tom, co programově hlásají, a zamyslíte se nad poetikou těch názvů, vždyť je to hrůzostrašné. Jedna třetina jsou vlastenci, kteří ale jistě musí vědět, že žádnou vlast tam hájit nebudou, protože jim to nikdo ani nedovolí. A ti druzí si vymýšlí ty bohaprázdné slogany a dokonce i ty názvy. Ani s těmi názvy si nedají práci, aby je vymysleli tak,
že by něco říkali. I když třeba chápu, že název strany ženy pro Havlíčkův Brod nebo pro které město, že to může mít, nemůže hrát nějakou roli, ale pokud by to mělo v tom celoevropském měřítku sehrát nějakou roli, tak zase to bude hrát tu roli jako těch recesistů z ANO, vytrolíme Europarlament. A teď, abychom si nestěžovali jenom na poměry v České republice. Ono se to vlastně opakuje, nebo ta atmosféra je cítit kdekoliv v Evropě. U toho vzpomenutého Donalda Trumpa, to je takové zajímavé, ale řekl bych, že už všichni víme, že ta jeho teze o tom, že americká politika se nedělá jako šachová partie, ale že jde o baseballový zápas a že nejdřív musí ten americký prezident udělat ten hit a teprve potom běžet, ale ono to tak vypadá. Donald Trump těch hitů má už spoustu, už přestávají být přehledné, ale pořád ještě nevíme, kam běží. Ten hektický týden, kdy se americký ministr zahraniční věci nebo státní tajemník Pompeo vrací, kdy úřaduje v podstatě jenom na letištích nebo v letadlech, kdy mění kurzy svých cest téměř zřejmě podle instrukcí z těch odpalovačů, těch baseballových míčků. To je takový chaos, jako kdybychom si udělali ten seznam těch jeho úkolů a změněných úkolů, tak je to stejný chaos jako kandidátky českých politických stran do Evropského parlamentu. Takže zmizelo nám téma Venezuely, na téma Ukrajina si nikdo v těch okolních státech už vlastně ani nevzpomene, jenom ta situace se tam stále víc a víc komplikuje. A to, že nově zvolený prezident rozpustí parlament a vyhlásí volby, tak je jenom takový hit, za kterým je ještě třeba běžet. A dokonce existuje už žaloba u ústavního soudu na toto rozhodnutí. Takže, ale to je právě ten hit, který jiné nezajímá. V jiných zemích nikoho nezajímá. Dokonce už se začalo pochybovat o tom, jestli je jakého rasového původu jsou oba soupeřící kandidáti a samozřejmě i ten vítězný kandidát. A jako kdyby ti političtí analfabeti hledali alespoň v tom antisemitismu nějakou poslední záchranu, jak se zachytit pevného bodu. Jinak zvláštní je, že zejména u nás, ale i jinde ve světě se mluví o britském odchodu z Evropské unie, řekněme relativně intenzivně, ale bezobsažně. Já si myslím, že to slovo Brexiting je podstatně lepší, než popis toho, co se děje. Možná, že jeho důsledkem má být zpochybnění nebo varování před jakýmkoliv opuštěním Evropské unie a že Brexit má ukázat ostatním zemím v Evropě, že to není tak jednoduché. Ale to znamená, že v té mezinárodní politice, stejně jako v české politice, hrají roli zase ty zákulisní, někdy nevolené elity. A příběh pana předsedy Ústavního soudu Rycheckého
je z trošku jiného uvažování o politice, ale stejně tak zmatený. Pan Rychetský nám vysvětlil, že nemáme se příliš prezentovat na Evropském fóru jako přátelé Vyšegrádské čtyřky. Doslova řekl, že zejména bychom se měli distancovat od Polska a Maďarska, protože jsou to země, kde se děje něco nepravého nebo nepěkného. A tento jeho výrok, když si dáme do souvislosti s rozhodnutím Ústavního soudu potvrdit politický výklad žaloby, kterou projednávali a týkala se toho odsouzení k správním poplatkům ostravského hoteliéra, protože kádroval své hosty a nutil je spáchat akt velezrady vůči své mateřské zemi. A pan doktor Šimíček to velmi neobratně vysvětloval v televizi, jak to je vynikající. A ještě v zemi, kde mimochodem může soudkyně manželka českého politika, který se ucházel o místo v parlamentu a pan Stodola, autobusák, mu nakreslil tykadla, tak, což je mnohem méně urážlivé než cokoliv jiného, ale také ten politický zapomenutý dneska výkon představitelů soudní moci nebo reprezentantů soudní moci z roku 2017, kteří varovali před vývojem a reformami soudnictví, zejména v Polsku, ale také v Maďarsku, a přihlásili se k tomu, že i oni jsou spolutvůrci zahraniční politiky České republiky. Eliminovali parlament, eliminovali vládu a ministerstvo zahraničních věcí a také dokázali popřít úlohu prezidenta republiky jako člověka zastupujícího Českou republiku navenek. Na mě to dělá dojem, že zejména ta justiční, ten celek vlastně soudní moci se začíná vyjadřovat k něčemu, k čemu nemá pouvoir, a že tak činí, aby zakryl svoje hříchy a nenapravené hříchy. K čemu je demonstrace proti ministryni spravedlnosti, která ještě neumí, se ještě nevstoupila do svého úřadu hlavními dveřmi a už je obviňovaná z toho, že ohrožuje existenci procesu hledání spravedlnosti v Čechách. Mě by zajímalo, zda na těch velkých shromážděních, kde mluví Jiřina Šiklová a o kterých Václav Bělohradský říká, že mají mandát, který tedy nemají, to je jeho literární nadsázka, ale zní to tedy velmi, jestli tam tito lidé nestáli společně s panem Grigárkem, například a jeho kolegy, které kdysi paní nejvyšší státní zástupkyně Benešová obvinila z justiční mafie, anebo zda skutečně se jenom nejedná o další pokračování a zneužívání toho, co kdysi Václav Marhul nazýval manuál listopadu 89. Ten
oblíbený manuál, který byl aplikován a děkujeme, odejděte krizi v České televizi a v posledních dnech se ho právě snaží realizovat další a další lidé a všimněme si, že to jsou pořád si velmi podobní názorově, ale někdy i stejní lidé. Ta Anja Geislerová, která se rozhodla, že si dodělá maturu, jak říká, a pak ještě práva a pak sejme prezidenta republiky, který poškozuje ústavu, tak to jsou lidé, kteří jsou vlastně typologicky stejní a jsou to jenom, je to jenom metamorfózy nebo biologické metamorfózy těch, které jsme už v minulosti zaznamenali. Takže vzhůru do světa řízeného chaosu a raději bychom se měli zajímat o to, komu ten řízený chaos vyhovuje a komu škodí.